Ahoj, ahoj, zdraví vás Tonda Klásek a Burghof a jsem tady s dalším videem z mého hospodaření. Hlavní náplň dneska bude samozřejmě, jak jsem už minule ukázal, sklízeň pšenice, ale já chci začít u kraviček a vůbec u zvířátek, protože chci poděkovat za podnět, který byl na streamu a nevím teď úplně přesně, ale mám pocit, že to byl Jarda Skyček, který mi poradil, ale pokud to byl někdo jiný, tak klidně napište do komentářů pod video a já v příštích dílech určitě bych opravil. Ale každopádně skutečně s těmi zvířaty a jejich nadměrnou spotřebou byl problém v tom módu, který mi byl vlastně připomenu ten Enhanced něco, prostě mod pro zvířátka a já jsem ho vypnul u kraviček, místo nějakých 8000 na den je to 1750 a u slepiček aktuálně 440, nicméně tady je to trošku ještě ovlivněno tím, že přestože já jsem měl v tom modu, který dělá tyhle ty problémy, vypnuté množení, tak oni se mi stejně slepičky množí. My máme původně pořízených tady těch 9 měsíčních 48 a mně se dalších 40 narodilo, ať jsem samozřejmě neplánoval rozšiřování chovu. Objednáme prodej, protože aktuálně nevím ještě, kolik sklidím té pšenice, na jak mi to bude stačit, takže určitě tyhle ty jednoměsíční bych já chtěl prodat. A máme jich 40, takže přesně těch 40 určitě prodáme. Aspoň si něco vyděláme, ne teda nějak moc, jo, protože vidíte 166 euro, takže to není úplně jako nějaký extra velký zisk. Ale důležité je, že když se teď podíváme na spotřebu, tak jsme na den na nějakých 240 litrech. No a my dneska uvidíme, kolik z toho našeho políčka vlastně sklidíme a jestli nám to bude stačit na tu sezónu. A podle toho si já potom musím zařídit. No a čím budeme sklízet to naše políčko, my si pojedeme vyzvednout náš nový stroj, protože asi jste si všimli, že stav mého účtu se zmenšil. Je to dáno tím, že já jsem si vylepil v místním obchodě inzerát, a tady mám motorku, výborně. Já jsem si vylepil inzerát, že bych měl zájem o sklízeč, že bych chtěl koupit kombajn značky Fortschritt, nějakou starší 512, jestli ještě někdo tady v Burghofu má a byl by ochoten mi ji za nějaký rozumný peníz prodat, včetně vybavení, pokud samozřejmě by bylo k dispozici, to znamená lišta na sklízeň obilovin. No a představte si, že ozval se mi Horst Siegel, který farmaři tady kousek ode mě a říká, že vlastně 512 v garáži má, že už ji používal pouze výjimečně, ale že je funkční a že má i lištu a vozík. No a prodal mi tuhle 512 s tím, že ji nechal někde u benzínové stanice, tedy na místě, kde jsme začínali společně tady to naše putování. To je tady, ano, tady. Já tam motorku potom nechám, já si zase stáhnu večer. No a jsem na to zvědavý. Máme malé políčko, takže samozřejmě tenhle ten stroj nám bude v pohodě stačit. Tady někde už je ta čerpací stanice. Ano, tady po levé straně čerpací stanice. Tamhle podívejte, tady už to stojí, takže já to udělám, takže já si nechám někde tady svou javu. Až můžu ji tady takhle nechat. Já myslím, že jo, že tady nebude nikomu zavazet. Tak. No a pojďme se podívat na to, funguje to. No, on Horst říká, že normálně používal, i když ne nějak často, dokonce vidíte, že nám dotankoval, že je to opravené, všechny tekutiny doplněné, no takže paráda. Takže tak, po nějakém tom bloudění jsem konečně našel cestu na naše pole s pšenicí, takže už jsme tady. Jenom přemýšlím ohledně zapojení lišty,
že možná využijí tady toho prostoru a že bychom si lištu zapojili tady. Zkusím si tady takhle nějak posunout a podívám se, jak to teda vypadá. Jo, já si myslím, že vozík nebude ničemu zavazet, takže bychom to tady mohli takhle udělat. Dobrá. A pojďme na to. Je to trochu komplikované, pravda, ale to se ho nedá nic dělat. Až budeme sklízet, tak už to bude pohodička. Ale tady ty manévry jsou vždycky trochu složitější na začátku. No a teď už si myslím, že teď už je to OK. Tak, vozí nechám tady. No já je za chvíli také vypnu, ty už taky nebudem potřebovat. Já jsem měl přece jenom zapnuté, protože na ten převoz je to lepší. A tady, přátelé, tady máme tu naši sklízeň a to naše zlato, pšenici, kterou potřebujeme pro naše slepičky. Takže dáme si lištu dolů a pojďme na to. První sklízeň tady na Burghofu a s novým strojem krásným. A protože je to krásný stroj, který si zaslouží i nějaký ten pohled zvenčí, tak já vám to na takhle začátku pěkně zvenčí. Samozřejmě stroj je to starší, dělá větší hluk, já se budu snažit mluvit trochu hlasitě, abyste mě slyšeli. A tady vidíte, děláme krásné řádky s vámi, to znamená, že poté, co dosklízím tady to pole s pšenicí, tak ještě mě čeká nákup sběracího vozu a budeme muset ještě pozbírat slámu. Aha, to si určitě také ukážeme společně a pak nějaká ta brigáda. Neříkám, že úplně všechny, ale minimálně aspoň jednu si dáme také společně ve videu, protože budu chtít využít toho, že teďka sklízně budou a tak ať na sebe nový přírůstek v naší garáži vydělám, protože je to starý stroj, tak samozřejmě nějaké ty penízky nás stál, tak těma brigádama na sebe zase může trochu vydělat. No a jsem hodně zvědavý na ten výnos, protože políčko samozřejmě nemáme nějak extra velké. A pro mě to bude takový nějaký ukazatel, jestli teda budu schopen ty své slepičky v tom množství, v jakém je mám teď aktuálně, tak jestli je budu schopen uživit, anebo budu muset ještě dokoupit před další sklizní bigbagy. No a samozřejmě znamenalo by to pro mě, že budu muset ještě pořídit nějaké další pole, nebo primárně se teď budu samozřejmě snažit brát ještě nějaké brigády na sklizeň právě obilovin, které můžu dávat slepičkám, takže pokud by byla sklízeň ještě pšenice, tak samozřejmě to bych bral přednostně. Já musím říct, že tohle je parádní zážitek, zase si vyzkoušet nejenom nějaký nový stroj, ale ještě takovýhle starší stroj. Myslím si, že já osobně jsem ještě nejel v
kombajnu bez kabiny, takže pro mě je to taková novinka. Je pěkný výhled, máte takovou přírodní klimatizaci trochu, takže jediné, co vás může chladit teď, když sedíte na pozici řidiče, tak je nějaký vánek, případně vítr, ale nic jiného. No a pojďme si udělat nějaký jakože průsek, protože máme 37%, takže si myslím, že to není problém. Samozřejmě tyhle ty stroje to ještě vůbec netušili, nevěděli, co je to GPS, takže tady to je bez šance. Tady musíte podle toho, jak vám ukazují vaše oči. Ale zase na druhou stranu nemáme tak velké pole, abych plus minus tu rovinu toho řádku nedal. Aktuálně vidíte, že mám nějakých 22 stupňů. 11.33, já si myslím, že tam jsem vynechal a já si myslím, že do nějaké 14. hodiny maximálně nejpozději budeme mít hotovo, co se týká sklízně. No a odpoledne nás potom bude čekat ještě sbírání té slámy, ale to už si společně dáme v příštím videu, ale pořád to bude ještě tento stejný den. A jak to tak vidím, tak si myslím, že nám bude stačit opravdu jenom ta jedna pragovka, co tu mám nachystanou, že si ještě společně odvezeme dnešní sklízeň, že to tam vejde úplně v pohodě. Vyhodnotíme teda, na kolikže měsíců nám to bude stačit. Tak ještě se určitě zmíním o jednom komentáři, který přišel v minulém videu. Konkrétně šlo o fanouška s nickem DKA4Q, doufám, že jsem to přečetl správně. A poradil mi mod, který umí dělat bigbagy z vykládky, například když mám rozmetadle hnojiv a že mi zbylo hnojivo a chci si to uvolnit třeba pro vámku, dejme tomu, nebo naopak to je jedno, tak aby se mi to nevyložilo do palet, ale aby to byly ty bigbagy, že minule ve videu jsem o tom mluvil, tak mi poradil mod, který tohle to umí. Takže za tomu děkuji. No a ten mod ještě neuvidíme aktuálně v akci teď. Užijeme ho v okamžiku, až budeme potřebovat vyložit nějaký materiál. Tam si to ukážeme, jak to teda funguje. Aktuálně máme 94%, takže uvidíme, jestli ještě dojedeme tenhle ten řádek a budeme odsypávat. No a jinak, kdo jste si všimli na začátku, když jsem ukazoval náhled na naše kravičky, tak už jsme tam měli i mléko, takže každopádně nás čeká blízké budoucnosti. A tak se už máme plno. Tak nás čeká v blízké budoucnosti i výroba sýru nebo másla. Ještě musím zjistit, o co bude větší zájem, takže rozjedeme naši výrobu, kterou máme přímo na naší farmě, na našem statku.
a vyzkoušíme, jak to bude fungovat, jestli budu umět ať už utlouct máslo, anebo vyrobit sýr, to bude zajímavé. No ale teďka výzva další, jestli budu umět rozložit tady tu rozovou rouru. No, tak uvidíme, pojďme na to, vyzkoušíme. Jestli to nějak půjde. A jo, jde to, ano, je to trochu dřína, protože se to musí udělat manuálně. Je to přece jenom starý stroj, ale povedlo se, paráda. No a teďka otázka. Já si sem asi přijedu s tou vejtřaskou, protože myslím si, že takhle se spíše jezdilo k těm starším kombajnům, že to není jako dneska. A já jsem zapomněl zavřít dveře, tak doufám, že mi tam nevběhly nějaké myši. Tak pojďme si to zavřít. Nastartovat. No uvidíme, jak to máme s kapacitou té naší korby tady, protože ještě jsme samozřejmě nevyužívali, ale já si myslím, že tohleto políčko by nám mělo v pohodě vejít do jedné korby, a kdyby ne, tak nemáme to zas tak nějak extra daleko na statek do sila. Takže bych to tam eventuálně navzal i dvakrát. Tak, teďka hlavní bude, no tady totiž samozřejmě nic nevidím. Co zpětné zrcátko, vidím tam něco. No ani moc ne, bych řekl. Takže bude otázka, jestli jsme si dobře najeli. A budu muset asi vystoupit nejspíš a podívat se, jak jsme na tom. Jo, já myslím, že nejsme dobře, no musím trochu couvnout. Tak, kukošce, sype se. Sypeme z kombajnu, sype se, výborně, tak to se podařilo. Takže odsypeme. No uvidíme tedy, jak je to s kapacitou. Ještě se vrátím k výrobě produktů z toho mléka, ať už to bude máslo nebo sýr, tak jsem na to zvědavý, protože já jsem zatím žádnou takovou výrobu neměl. Pamatujete si asi z Polipsu, že jsem tam měl pekárnu, ale pes chleba to přece jako bývalý pekař umím, ale přece jenom vyrábět sýr, vyrábět máslo, no, to je pro mě trochu výzva a navíc já tady tu výrobnu vůbec neznám, tak to budu muset ještě nastudovat. Každopádně máme odsypáno, takže půjdu zpátky sem, vypneme motor. Tak, tentokrát ty dveře raději si zavřu, protože bych tam potom lovil nějaké myši a budeme pokračovat teda ve sklizni. Já samozřejmě ten výložník, tu odhozovou rouru nechám aktuálně už rozloženou, abych to nemusel zase rozkládat, protože to samozřejmě není tak jednoduché, jako když zmáčknete tlačítko a jde to samo. Tady jsme to museli manuálně rozložit, takže necháme už takhle. Jenom si budu muset dát pozor, abych s tím někde nezavadil, ale já myslím, že tady nehrozí, protože stromy jsou tady jenom vně pole a celkem daleko a my už teďka budeme jezdit víceméně jenom ve středu. A pokud takhle v kraji, tak máme výložník vlevo, takže nic nehrozí. No a řekl bych, že kromě tohoto řádku pojedeme ještě jednou tam, jednou zpátky a máme sklízeno. Máme sklízeno, odvezeme do sila. Znovu si připomenu, podíváme se, kolik je to
chtějí ty naše slepičky na den, protože už jsem to samozřejmě zapomněl. Zjistíme teda, jak na tom budeme. No a v příštím videu se uvidíme samozřejmě ve stejném dni, ale v odpoledních hodinách a budeme sbírat slámu. No a co potom? Tak já si myslím, že v dalším dni, zítra bychom se mohli zkusit podívat na výrobu toho sýra nebo toho másla. Minimálně aspoň to nějak nastudovat a vyzkoušet nějakou první vzorkovou dávku. U toho bych chtěl začít nějakou tu brigádu, abych něco vydělal. No a ten další den, to znamená přes příští den, tam si myslím, že už by nás zřejmě čekalo řezání kukuřice, kterou máme tady hnedka vedle. Tady máme kukuřici. Takže to budou asi nejbližší dvě videa tady ode mě z Bulhofu, kdy si teda jednak vyzkoušíme výrobu sýrů nebo másla a splníme nějakou zakázku na sklizeň a následně v dalším videu bychom teda řezali kukuřici. Tam jsem taky zvědavý na tom, nebo na to, jaký bude výnos, kolik budeme mít hmoty do silážní jámy a kolik budeme schopni dělat směsné krmné dávky. Proto zatím nechám ten počet těch kravíček na těch 5 kusech, protože úplně nechci jít do toho rizika, že bych teďka ještě přikoupil dalších 5 a pak bych zjistil, že nebudu mít pro ně dostatek krmiva. Takže zatím to nechám tak a vždycky můžu přikoupit. No stejně, když bych přikupoval třeba na jaře, tak je to za lepší cenu, tak není kam spěchat. No a přátelé, dokončujeme sklizeň naší pšenice, nebo no, my jsme tuhle pšenici ani vlastně neseli, že? My jsme to koupili s tím statkem, s tou naší farmou, ale už je to naše pole, tak to beru jako, že je to naše pšenice. No a uvidíme, jak na tom budeme, protože samozřejmě finance, vidíte, nejsou teď úplně nějak velké, je to přesně, jak jsem říkal, zpočátku se to zdálo, že máme hodně peněz, ale nákup té techniky něco stojí. No a to nás ještě čeká nákup řezačky, protože řezačku ještě nemáme a samozřejmě nás taky bude čekat ještě nákup nějakých příslušenství na jámu, i když pokud bych viděl, že to úplně finančně nevychází, tak vždycky je možnost ještě pronájmu. A dokonce, jak jsem se dozvěděl tady v Burghofu, tak hodně farmářů tady pro takovou tu techniku, kterou nepoužívají nějak často, jenom jednou za sezónu, tak volí ty pronájmy, takže to bude možná i náš případ. Tak já se musím trochu víc přiblížit naší Pragovce, protože jsem, no pořád jsem ještě hodně daleko. Ten pohled z té kabiny toho kombajnu celkem klamé. Člověk si připadá, že je hodně blízko a ono ne. Tak co tady, teď už to bude dobrý. Jo, teď už sypem. Já ještě popojedu, ať to nemáme přetěžené jenom na jednu stranu, ať se nám to pěkně rozvrství. Výborně, máme teda komplet vyloženo.
Tak, vypnu, já kombajn potom samozřejmě odvezu na statek, oservisuju, připravím zase na ty další brigády, které nás čekají, ale tím teď nebudu zdržovat ve videu. Dobře, pojďme si odvést naši sklízeň. Tak, nastartovat a vidíte, že máme 6159. No možná, že by nám to mohlo stačit i na tu sezónu, uvidíme. Tak, teď se potřebuji hlavně podívat, kdeže vlastně jsem. Ano, pojedu hned tady ven z pole, ať si nerozjíždím tu slámu. Když, no, tady asi není nájezd na nějakou cestu. No, zkusíme to tady nějak proklíčkovat. Až tady opatrně. Vejdem se sem, jo, vejdem, dobrý. Takže jedeme doprava pěkně a tamhle už vidíme vpředu sila naší farmy, našeho statku. A než to ještě vysypeme, tak se podíváme na tu statistiku, kolik potřebujeme pro ty naše slepičky. Já si myslím, že tudy se dostaneme, ano, výborně. Tak a tady někde budeme odsypávat. Jo, tady, výborně. No ale ještě než teda odsypeme, tak se na to půjdeme podívat. Čili my teď máme 6159, tak dejme tomu, máme 6000. A naše slepičky potřebují 240. No, tak to je paráda, protože 2400 a 480, nějaké 3000, když to zaokrouhlím. Jo, tady to i máme, 2880 potřebují na rok. A my máme 6000, takže paráda, paráda, tohle nám bude krásně stačit. No a pojďme si to teda vyložit. Já se pokusím, jestli to půjde podle zpětného cátka nebo ne. Jo, mohlo by to jít, ještě to půjdu pro jistotu zkontrolovat. Kaš. Jo, dobrý, jsme tady. Výborně, takže můžeme vyložit. Jo, to sype trošku jinak, než jsem původně teda zamýšlel, ale nevadí. Každopádně máme vyloženo, takže pšenice v sile a budou mít slepičky co zobat a dokonce ještě máme vytvořenou i rezervu. Takže paráda. No a to by pro dnešní video bylo všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Ukázali jsme si jednak sklízeň naší první pšenice, ale také i nové stroje. Tady vlastně na té V3 jste mohli vidět tuhle tu novou nástavbu, to jsme si vlastně ještě neukazovali. My jsme tady posledně vezli akorát nástavbu pro zvířátka naše, takže to je taky novinka, kterou jsem tak nějak zapomněl zmínit. Tak, jo, tak jsem si blbě zastavil. Tak ještě popojedu. Tak dobrý, tady už bych měl snad vystoupit. Úplně v pohodě. Takže jsme si ukázali tady tu novou nástavbu, nový kombajn a sklidili jsme naše pole s pšenicí. Takže já vám díky za to, že jste tady dneska se mnou byli. Budu rád za vaše lajky, komentáře, samozřejmě za sdílení, za odběry, protože to mi samozřejmě dělá radost, nejenom ty čísla ohledně zhlédnutí a lajků, ale také to, když kanál roste. No a tady v Burghofu nás čeká ještě spousta další práce, aby jsme tenhle ten statek rozběhli.
Tak jo, takže já se budu na vás těšit zase u příštího dílu, kde si ukážeme zase, doufám, nějaký pokrok. Přeju vám, ať se vám na vašich farmách při vašem farmaření daří a těším se příště. Ahoj.